Pan trenér, jak byste zhodnotil to dnešní třetí čtvrtfinále utkání? Tak my jsme věděli, že nás nečeká nic z jednou chvíli, to se potvrdilo. Havířov hrál velmi dobře doma, tak jako všech těch šest předešlých zápasů proti nám a pro nás je to důležitý vítězství. Co jste museli změnit oproti tomu z vašeho pohledu hodně nepovedenému utkání sobotnímu doma? Tak vždycky, když chceš vyhrát, tak musíš dát gól. Dobře, kromě toho si myslím, že asi na vaší straně bylo vidět mnohem větší úsilí, bojovnost a to, co k tomu playoff patří. No tak samozřejmě dneska to obětavost a přesně tady ty věci, které jste vyjmenoval, tam byly. A jak říkám, ten zápas skončil, my jsme vyhráli o jeden gól, za to jsme moc rádi a zítra je další zápas. To jsem se chtěl zeptat, nic podstatného asi mění do toho zítřejšího zápasu nebudete? Nebo budete přece jenom? Tak tohle se přece nekomentuje. To je série. Je to série proti velmi kvalitnímu soupeři a my to takhle bereme. Tak já vám děkuji za rozhovor. Máte začít.